svatý se všemi. Vážený otče biskupe, vítám vás v naší farnosti a jsem rád, že jsme se na potřetí dočkali s věřmovanci vaší návštěvy, ve které máte uplatnit tu plnost, kterou jste dostal. Protože být biskupem znamená přímo plnost Božích darů, ale ne pro sebe, ale proto, abyste je dával dál. A je to vždycky radost dávat Boží věci a tak bych vám přál, abyste i tady mezi námi to radost prožil. No a vy tu plnost budete přijímat, tak vám taky přeji, abyste si ji otevřeli nejenom v té události dnešního dne, ale aby ta plnost Ducha Svatého vás nesla ve všem, co přinese život, v celém vašem životě a aby vás ta plnost Božího Ducha dovedla jednou do nebe. Děkuji pěkně za přivítání a k tomu, co si řekli ještě, že třeba něco dodat.